abych se vrátil k tomu Gedovi, tak ten vlastně vychází z nás tady z těch kombinací paret. Když se tady podíváte na třetí takt, tak tam má hned dva vzorce za sebou, první a druhý. Jak jsem vám teďka ukázal tu tabulku, první vlastně LPP a druhý LPPL. Potom zatím jde zlomenost. Vlastně taková fráze, která se pak dá pěkně použít v tom dubstepovém fílu, jak jsem vám hrál před chvilkou. A tak dál, jo. Takže vlastně tyhle ty staré věci fungují dodnes a používají se neustále, se umílají, historie se opakuje. Je to bylo třeba jeden spot, který je tady zajímavý v té etýdě. Pak je tady další zajímavá věc, to je vlastně konec tohoto taktu a začátek následujícího řádku. Vlastně to bylo... Taky můžu použít. A teď? V různých kontextech, v různých fázích a vytváří se zajímavé rytmy. Pak je tady lineární záležitost, možná tohle. Lineár zase znamená, že žádný dva nástroje nezazní současně. Pořád si nástroje doplňují. Teďka video, kopání. Je to kombinace, na závěr potom vlastně už jsou spolu vědět. Znělo by to... Takový podtext. A tak dál, no. No a pak to pokračuje dalšími různými věcmi. Už vám tu etídu mohl vlastně celou také zahrát v kuse. Teď mám tu etídu, spíš takový přednes. Old school, to je prostě nejvíc. Tak jdem? Že Steve Gadd ví, co píše a je to výborná věc, doporučuji všem Parallel Variations. Skvělé. Nejlepší. Nejlepší, jo. To hodně výživná věc, technicky a feelingové a všechno. Hodně se to hodí tady do toho stylu hudby.